Lukáši, gratulace vítězství, můžu poprosit o krátké zhodnocení zápasu. Děkuju. No, tak dneska ten zápas byl trošku, no, bych řekl, že asi pro oko diváka moc pěkně nebyl, jo, protože dneska jsme netřebili nějaký super výkon, ale tady s tím zápasem, co se týče Opavy, oni hrajou takový hodně nepříjemný styl a oni brání střední pásmo a jako je to s nima těžký každý zápas. Jo. Vlastně všechny zápasy, co jsme letos s nima odehrali, tak to bylo v ledě modrým, jo, že se to hraje o gól a je to takový nervózní. No. Dělali jste velké chyby v obraně, mnohdy vás podržel Ondřej Kocián, můžeme říct, že ty dva body jsou pro vás víceméně úspěch? Já bych řekl dneska, že určitě, no, že ty dva body jsme za to rádi, protože říkám, ten zápas nebyl dobrý z naší strany a z obrany určitě ne a musíme na tom víc zapracovat a můžeme být rádi fakt, jako, že Kocián dneska podržel a že jsme to utáhli a ten druhý bod, no, jako, měli jsme štěstí dneska určitě. No. Dotáhli jste to na druhý bod vaším úspěšným samostatným nájezdem? No tak to bylo možná štěstí, ale já jsem říkal trenérovi před nájezdem, že si dneska věří, že bych chtěl je, tak dám mě jako třetího a vyšlo mi to tak, že v podstatě jsem neměl co ztratit, jo, nikdo nedal gól, tak jsem si věřil. Šafu znám trošku ze způsobiště ze Šumperka, tak jsem říkal debutovat mezi nohy, tak jsem to dal pod vyrážičku a vyšlo to a dopadlo tak, to dopadlo. No. Do konce základní části chybí 4 zápasy, poté startuje playoff. Myslím si, že se zhodneme, že poslední dvě utkání vám herně nevyšly, trápíte se i v přesilových hrách. No, je to pravda, no, tak možná je to tím, že tady máme nějaký zraněný, jo, je to takový, se to střídá, jo, v těch lineách, ty hráči, takže možná to je i tím, že nejsme úplně super jako sehraní, jo, je to takový látání, jo, ale říkám, my o tom víme a budeme se snažit, jako samozřejmě trénujeme hodně a bychom se do toho dostali a naladili to na to play-off, jo, protože máme 4 zápasy ještě a to je si myslím ideální stav na to, aby jsme to dostali tam, kam chceme. Lukáš, díky za rozhovor. Jo, taky děkuju.